Dnes nebudu jezdit na skejtu. Proč? Něco vám přečtu. Na videu Lukáše Fronka je řada interních věcí, typu kódy na šatny. 1. Průjezd do hospodářského dvora bez řádně nahlášené SPZ. To není pravda. Jízda na skateboardu. Má naprosto měkká kolečka, takže vůbec nic neníčí. Pro nás je to natolik zásadní a závažná záležitost, že se obávám, že na 8.1. nebudeme schopni na základě této zkušenosti umožnit panu Fronkovi přístup do zázemí. Pojďte, pane, budeme si hrát. Mně se to líbí, já bych si to opakoval pořád dokola. Tady tu přípravu obrovskou, všeho. Pojď mě chytit, ale to je. Tak jenom to dořeknu, jo. Jsem moc rád, že to 50 přeložili na 8. ledna. Protože už někdo mě musel zachránit od toho cukroví. Čau. No, já mám právě. No jasný. Čau, ahoj. Čau, to mi taky Jirko. To je lepší. Já mám taky klouzavý boty, ale jako já rád všude jezdím, že jo, třeba v auto aréně a tak. Těším se na tebe. Jo? Ahoj. Ahoj, čau, jak se máš? Dobře. Ahoj, čau. Ahoj, ahoj. Proč začínáme fotovisí? Protože tady je strategická porada na zítra. No, vy jste chtěli nějak... No, nevypadá to takhle, vypadá to tak jako nenápadně. Já jsem nepocit, že to teda... Maruško, jo, co si dáš? Tramvaj, já řídím tramvaj. Jo. Takže si říkám, ty jsi debil, my chtěl, aby jsi seděl v té... No a to je brigáda, no. Je jasný. Podívej, kolik je tady místa, jo. Mraky místa. Celá kapela, produkce, všichni tady nesmí parkovat. Ven. Kdo si hraje nezlobí? No. Tak jdu na to parkoviště. Vůbec není zima venku. Luxusní parkoviště máme, luxusní. A ty točíš o bílý nebo o sobě? Tohle točím pro sebe. Protože takový zážitky. Jako rozumíš, představ si, že dole je místa na kamiony Madony a Beyoncé dohromady a oni nás nechají parkovat venku. Ve sněhu? Ve sněhu. Teďka jako točíš věci jako youtuber? Trošku jenom. Jenom vůbec nic, já to dělám. Já to dělám pro radost, ale. Jo, ale to má nic radost. No mě to jen přináší radost. Zatímco Lucka se převlíká, tak kluci čekají a sledují stopky. Ale pozor! Pořád to běží. Mikrofon. Jo, ten jsem měla v ruce. Už bude Lucka tady na té... Už! Kolik? 2,5 minuty to vyšlo. Na písničku by to stačilo, ale ne na půl písničky, kde Lucka začíná zpívat společně s Arakainem. Já se jdu slíknout, tak radši běž. Já na to mám prostě štěstí tady na tohle. To se nedá srovnat s tím, co bylo předtím. Lucka je v obrovské formě. Akorát koncert začíná za 20 minut, tak už by se mohla začít trošku líčit. Jo, už to nestíhnete normálně, se nalíčit. Honem, honem. Takhle, jo, takhle. Jsi totiž přirozeně krásná. Aha. A vy si to přirozeně myslíte tak? Nervózní, všichni nervózní. Ale vypadá to dobře, podívejte. Lucka je nervózní. Ona to si spadne, až bude po třetí nebo po čtvrtý. U tu aréně. U tu aréně. Ona začíná. Začínající mladá zpěvačka. Tak. Kapela pořád ještě hraje, já myslím, že už by Lucka měla jít, ale... Jo, konečně. Dobrý čas, pojď. Tady se Lucka převlíká. Co hovoríš? Tady je pódium a Lucka to má kousek
Oni tomu říkají, jak oni tomu říkají, quick dressing room nebo tak nějak, prostě na všechno mají anglický názvy. Tak, co jim řekneme do haly? Jdeme do finále. První. Už? Radek a Radek. Rychlá rota. Děkuju moc. To znáte, jo, všichni? No, ona dělá fan klub Lucce na Instagramu. No super. Miluji vaše vlogy. Jsou prostě Radek, takový super. Úplně jiný než ostatní. Prostě takový úplně... No, super. Prostě skvělý. Tak dáme fotku a musím utíkat do zákus. Čtyřikrát zoom je to. Je to tam? Zkontroluj. Děcka, Lukáš hlavně... je nejlepší. No, dobrý. Ještě bude jeden koncert, jo. Ještě jeden koncert? Ještě jeden. Je to nutný? My jsme teďko absolvovali asi tak zhruba 30 koncertů s Luckou. Jo, vánočních. Ano. To je pár dní na zpátek. A normálně nebudeš věřit, já jsem se zase na ten koncert těšil. Když jede cyklista na dlouhou trať, tak se nesmí utavit hned na začátku. O2 Arena je prostě moc velká. Kantýna. Neměli nic vegetariánského, ale všude se dá nějak něco vymyslet. Rýže, vařená zelenina. Relax room. To bych potřeboval taky. Víte, co je normálně produkce? Ošetřovna. A přijde se na tu jedničku, nechám dole, tak jo. Půl litru, prosím tě. Co máte všechno? Všechno. Všechny drogy. Co byste mi doporučil? A Paulin. Jestli je plný popelník, jo? Jestli je plný, no to ne, tak to. Já chápu, že od nového roku si za nějaký předsevzetí, ne? Ne. Prosím tě, odevři mě. Moji šatnu. Děkuju. Už? Za 20 minut 8. Šatna Lucie Míle, koupelna. Tady byla i Madonna. Jak dopad odpoledně koncert? A můžeme jít na druhý koncert. Konec. Kurá do zimy. Snad nečekáte na Lucku. Ne, no. Čekáme, myslíš, kde stojí náhodou? Ne. Tady je auto. Všechny hvězdy teď musí na mráz a omez se schovat zamrzlá auto. Jo, protože v O2 aréně se nesmí parkovat. Jedem. Oni vás tady pořád ještě nechali na tom mrazu? Já to mám za odměnu. Tak naložím zase a jedem. Myslíte, že vás tam pustí, jo? Za kolik? Šup. Luzka už má dneska po práci a Maruška jde dneska do práce. Že? Kdybych měla bombu, jak ji hodím. Na koho jako? Všechny. To je vody. Šefiku, tak ještě jednou díky za všechno. Užijte si cestu, kam jdete až? Ne, my jdeme naštěstí jenom do Prahy. Jo, jenom do Prahy. Jenom do Prahy. Teď jste ve Švédsku, ne? No ne, tak my máme brněnskou značku, tak jsem myslel, no že... No já jsem Kometa, tak bacha na to, Šinulanska, no, no tak, perfektní. Vám víš, že Sparta prohrála. Tohle je nejlepší hlídač, ale vůbec. Rád bych řekl, dneska úplně všichni hlídači byli skvělí. Na to, jaký jsem tady měl průšvih. Děkuju vám za pomoc, takhle nějak jsem si to představoval. Úplně v tom nejlepším scénáři. Že si budeme vycházet vstříc.